Pro nás samozřejmě dobrý vítězství, špatná zpráva zranění Martina Brože, který má teda zlomenou ruku. A co se týče utkání, tak myslím si, že jsme schopni zahrát určitě lépe, co se týče hry v poli. A bylo to takový, jako herně se mi to moc nelíbilo, bylo to takový obou strany bych řekl upracovaný. No tak když to vezmu od začátku, tak Háje nás přehrávali už od první minuty. Myslím, že zaslouženě vyhráli, byli lepší po celých 90 minut, my jsme si vytvořili jedinou šanci a to ještě ze standardní situace, kterou Gulman jich výborně chytil, jinak jsme neměli dopředu absolutně nic. Tak od nás to byl takový upracovaný výkon dneska, nebylo to úplně fotbalové ono, ale slyšeli jsme minule někde od tempa zhodnocení, že máme špatnou obranu, tak dneska nám nedali góla, takže s obranou fází jsme spokojení. První půl si myslím, že jsme byli lepší, měli jsme tam asi 3 taky vyložené šance. Bohužel pak se zranil Martin Brož, trošku nás to zastavilo. Od té doby to dopředu nebylo tak dobrý, ale nakonec jsme to ukopali, takže jsme spokojení samozřejmě s vítězstvím. Začali jsme, soupeř na nás zlítnul, my jsme neměli vůbec nic. Dal nám asi v první minutě góla. Tam se dostal za obranu, přešel na mě sám. Já jsem mu zmenšil vlastně úhel, zabil jsem mu spodek a on to dal nahoru, já jsem tam na to šáhnul, tam chybělo 10 čísel od toho břemna, by se to odrazilo nahoru, takhle se to odrazilo dolů a neudělá člověk nic, no, s tím. My jsme tam měli nějaký takový dvě šance, kdyby se řešili trošku jinak, tak jsme mohli dát góla, jenže asi jsme si ho nezasloužili za tu první půli. No druhá půle, to jsem věřil, že ten gól nějak dáme, bylo to takový vyrovnaný, občas to bylo nahoru dolů. Zase takový bez šancí, největší šanci jsme měli vlastně po tom přímáku. To golman Husí fantasticky vytáhl, tam je podržel skvěle. Nekopal to přímo na bránu, ale trošku si tam postrčili. Naše zeď bych řekl možná malinko zaspala, protože měla vyběhnout proti, ale nevyběhla. No, tím pádem ten míč byl vidět opravdu na poslední chvíli a ještě bych řekl, že to šlo docela k tyči, ale naštěstí zase ne tolik, abych to nechytnul. My máme třeba 3-4 šance v prvním poločase, vedeme jenom 1-0, pak soupeř srovná a my trošku vypadneme z toho tempa a nedostaneme se třeba zpátky do zápasu, takže jakdy pro nás je důležitější, když dáme druhý, třetí gól, aby jsme se trošku uklidnili, takhle je to pro nás vždycky nebezpečný, dostáváme zbytečný občas góly z nějakých standardek, takže je to trošku nebezpečný výst 1-0. Matěj Soucha ten tam hodně často takhle nabíhá, dneska mu ty centry zase tak nevycházely, tak to zkusil rovnou přímo na bránu, naslepo a dali si naštěstí vlastňáka, takže to bylo trošku štěstí pro nás. Myslím si, že jsme vyhráli zaslouženě, protože pokud vemu šance soupeře, tak vlastně jeden trestňák, který byl velice dobře kopnutý, a jinak si myslím, že se do žádný větší šance nedostali. My musíme zase hlavy nahoru dát, ale doma z Libuší zlepšit minimálně o 100% výkon. My jsme po 12. kole odehraným měli 8 bodů. A teďka ze 4 zápasů jsme udělali 10 bodů, že jo? Takže určitě spokojenost. Tak spokojený, no. Tak člověk je spokojený, když získá maximální počet bodů, ale jakoby zklamaný být nemůžem, protože s těma týmama, s kterýma jsme chtěli bodovat, jsme bodovali. A takže vesměs ta spokojenost je. Yeah.